Strana 7, cvičení 2C, přečteme si zadání. Narýsujte polopřímky x, y a uv, které neleží na jedné přímce a mají jeden společný bod. Takže pozor tady je těch instrukcí víc. Dvě polopřímky neleží na jedné přímce, takže to znamená na dvou přímkách, když jsou to dvě polopřímky a mají jeden společný bod a ten se nazývá Q. A ten bod se nazývá úplně jinak než počáteční bod polopřímky XY a počáteční bod UV. To znamená, že ten společný bod nebude počátek. Takže ještě jednou. Nesmí ležet na jedné přímce, takže na dvou. A mají společný bod. Tak to bude tenhle ten. No a takhle bude polopřímka třeba XY. A takhle bude polopřímka u, v. Splňuje to porovnám svůj náčrtek se zadáním. Mám dvě polopřímky x, y, u, opravdu neleží na jedné přímce a mají společný bod Q. Ano, výborně, takže jsem to porovnal se zadáním své řešení, takže se mohu pustit do konstrukce. Tak pravítko, šup, nejdříve třeba polopřímku x y No a nyní nyní polopřímku uv tak tak u V a tady je ten společný bod kv tak, bezvadný. Nyní ještě zápis. Jednoduše narýsovali jsme polopřímku x, y a ještě polopřímku u, v. No, tak tahle ta úloha byla trošku náročnější na úvahu před samotným rýsováním. Ještě, že si děláme náčrtek, a nejdříve si to dokážeme představit pomocí náčrtku a potom se teprve pouštíme do konkrétního rýsování.